do teďka jsme tady viděli vlastně jenom R5-ky, teď tady máme R4-ku. A to znamená, že tady máme auto trošku starší, takže už máme udrobené oděrky, je to prostě závodák. Nicméně Honza Sikora ho vytáhnul z garáže a ani on si nechtěl nechat ujít tuhle soutěž, taky vlastně domácí jezdec. Ale na vzhled to nejezdí pochopitelně. Honza má autorský perfektně připravený a uvidí teda rezultát.